Takže čau lidi, já vás vítám u speciálu za 40 000 odběratelů. A tohoto čísla těchto odběratelů jsem dosáhl někdy uprostřed noci. Dneska je 3.1., teď je 6.41 ráno, já jsem si přivstal, aby jsem mohl tento speciál natočit. A hned, ještě než si řekneme, co budeme v tomto speciále dělat a proč jsme na této postavě zrovna a proč to tady tohle celý anglický, tak a proč tady nemáme sem tady žádný podzemko, hned to všechno řeknu. Ale hned na začátek bych chtěl říct takovou věc, že vám chci strašně moc poděkovat za to číslo 40 000 odběratelů, nikdy jsem nečekal, že bych toho mohl dosáhnout, říkám každých 10 000 prostě, že nechápu, jak jsem to mohl dosáhnout a že jsem to nikdy neplánoval. Je to fakt tak, za prvních 10 000 odběratelů jsem byl nesmírně šťastný. Samozřejmě jsem šťastný i teď. Ale teď je to přece jenom trošinku vyšší číslo a chtěl bych jenom prostě říct, že jsem vám opravdu vděčný a bez vás bych vlastně neexistoval a bez vás by nebylo to, co je. Tak, hned si vysvětlíme teda, co budeme v tomto speciálu za 40 000 obratelů dělat. Takže, můžete vidět, že se nacházíme zde na tomto světě, je to S8US. Je to S8SFGN.US. A nám tady sundaný žádný podzemko. A je to level, ta postava je level 101. A já jsem si řekl, že bychom v tomto videu vlastně sundali tolik podzemek, kolik bude. Prostě to, co tady je, tak to všechno zkusíme tady sundat, který co, prostě zkusíme se dostat co nejdál v tom, v těch podzemkách s tímhletím levelem. Takže dáme na sebe tyhle ty dva tři elíky, mám tady i okřídlený. Můžete, že tady mám i houby. To je speciálně dobitý na tady tenhle ten speciál teďkom těch 100 hub a myslím, že to bude stačit na to proklikání těch podzemí. Vlastně 10 hub na každý podzemí, to tak vidím a tady už to bude trošinku víc, protože už tady to nebudem tak hodně dávat. A teda říkám si, že by to mohlo být zajímavý a třeba by nás to bavilo. Dělalo to i víc youtuberů, ale já jsem si to chtěl nechat až na tento speciál. Tudíž můžeme se toho hned vrhnout. Tak, máme tady jako první ghosta, že jo, to samozřejmě dáme. Je to celkem sranda, takže to dáme na jednu ránu snad aj. Ej, hned epic na 300, ale... Tyjo, ale tak jako... To je pecka, tak když máte prostě v tom velkým levelu, no velkým, levelu 100, prostě když máte epic, který prostě přidává se ty 4. Mám tady veckou už na tom určitě? Nemám ještě. Když tam potom mohl hodit. Ty nebudu hrodit, může být, že tady je i to album malý, to já postavě prostě udělal napřímo jenom na tohleto video. A ještě bych se chtěl říct, jestli byste mohli dát, pokud byste chtěli, jak se můžete podívat na kanál, který je v popisu videa. Je to jeden kluk, který ho znám trošinku díl a můžete mu fakt dát odběr, pokud se vám jeho videa budou líbit, takže se teda podívejte. A my už se vrhneme ale na další podzemí. Je to Skeleton taky, schválně, na jednu ránu také jsme ho dali, ale bez epiku. Tak, nemrtvý, tak pojď. Jedna rána, když... Taky. Ale zase bez epiku, kurník. To je pecka, takhle jak vidíte. Ty, item, ale úplně shitovej. Za 2 goldy ho prodám dokonce. Tady to prodám za 3 goldy dokonce. Tak, další, noční ghoul taky padl. To je jasný, že padl. 5 dungeonů máme hotových, pecka. A jdeme teda dál, tady je, potom tady máme, já se tam do češtiny spíš, podle mě, bude to lepší. Tak. A máme tady smrtku, tak jdeme na ní. Tu, na jednu ránu. Já jsem zvědavý, kolik nám to dá levelu, i když jako fakt se zdá, že to jde pomalu, ale jsem fakt zvědavý, kolik nám to těch levelů dá, jak to budeme pomalinku teda expit. Tak. Jdeme na koštěného válečníka bez epiku, jak si mi nepadá epiky. Mr. Voodoo, ok, let's go. One hit. Ej, epic na 300. Ale tenhle už je lepší, dámy a pánové, to je... Moment. Byl celkem dobrý, však tenhle ten epic, ale nebudu si ho dávat. A jdeme na masitého golema. Jsem zvědavý, tyjo, toho už nedáme na jednu ránu. Ale jsem zvědavý, co nám teď padne spána ten noc za epic. Nějakou zbraň, tyjo, kdyby mi padla, jakože jen tak for fun, jako vím, že už to nebudu moc používat, ale kdyby mi fakt jen tak for fun spadla zbraň, takže jdeme na něho. Pojď. Ej, rukavice na všechno. Všechno 51.
Oni z toho budou muset mít úplně srandu, jak tady uvidí, že jsem dokončil prvně tady tohleto podzemí. Tak, máme tady první podzemí dokončený, vrhneme se na druhý. Tady je vodní glomp jako první. Ou, boty na 300, ty pecka, no kdyby byl ten level, jaký... Kdyby byl takovej level... Kdyby byl level, aby to bylo... Abych byl hoden těch epiků, tak už by se měl 3 epiky. Dohromady. Tak, jdeme na Yetiho. Tak pojď. Yes. Kostlivec. Tak pojď, epik nějaký. Ou, máme tady epik zbraň, ale... Bohužel ji nevyužiju, samozřejmě. Ale in tak for fun, že jo, kdyby jsme si ji dali. No. Ty epiky, ne? Že bych si nastavil na chvilku. Počkej, zkusíme. Zkusíme s tím schválně sundat to podzemí. Jo, mám plný inventář, no tak to teda nesundám. Počkej, jo, tohle to prodám, to je epik. A jdeme s tím zkusit toho hlavného gamina. Ou, ale dali jsme, samozřejmě, no tak jasně, že jsme dali. Já už se vymění zpátky na ty klasik věci, co tady mám. A jdeme na kamenného obra. Let's go. Yes, papuče na 300, ty. Pantofle. Ty, ale padají epiky hezký náhodou. To už provám za litra. Já myslím, že potom můžete vidět, kolik tady mám těch goldů, jak jsem tady vlastně jenom expil a bez ty goldy. Ou, epik naštěstí. A ty jo, teď nám tady padají fakt často ty epiky. Jsem celkem překvapený. Kamenej troll. Taky na jeden hit padl. Ale expím celkem expím. Pokud si všímáte, tak celkem to jede. Ostrašující démon. Ten už nepadl na jeden hit, jak to? Pekelná bytost, tak co, schválně se vám padne za epic, jsem zvědavej. Tak pojď. Oh, brnění na všechno. Brnění na všechno, 68. Za chvilku už dám, já už jsem zvědavej, že za chvilku už nám budou padat. Tady, to je pecka, tadyhle tak to tady ukazuje, ne úplně. To úplně zaspamuju. Yes, ouhu, no pěkný item nám padl. Ani ne. Tak, prachopír, let's go. Yes, epic na všechno. No yes, jakože v podstatě, my se radujeme, že nám padají epiky, ale my už je nevyužijeme, ale je to hezky, jak vidíte ty epiky, jak padají prostě. Tak, surový lupič. Come on. Ty ale expím, jako náhodou mi to dává dost expů. Ou, stivý holomek nic moc. Ale dalo mi to teďkom album tady. Už máme 58,88% z levelu 101, no tak to je famózní album. Tak pojď, zuřivý vlk. Epic na všechno, opět, všechno 63. To prodám. Zlý bandita. Tak, ještě tři podzemka a budeme mít 10. patro. Obluda. Tak, ale už mě to expí trošinku víc. A už mě celkem trošinku víc berou. A teď to jede celkem hezky ten level, pěkně. A buď celou pežinku, schválně sám padne z epic, asi zakryl oči, jdeme na to. Tak to osmím ho, nebo ne? Ej, epic na všechno, ale jakože on mě skoro zabil, tyjo. Divon už je level 90 tady. Ten epic mohl ale být celkem dobrý, ne? Co? No, trošku mi vylepšil ten epik, ale... Počkat, co ti zkusíme? Počkat, musím něco prodat, jo, co? Já prodám ty boty třeba. Tak tady tohle je fakt pecka. Foxíček 7 dokončil, 10 rovin podzemí. Ten, kdo se na to dívá, tak musí být z toho úplně v řiti. Tak, elemental down. Vrátem novou, jasně epik nechám chvilku na sobě. Když je jasný, že už ješel... Nah, ne, dám si na zpátky tohleto. Nebudu to hrotit, určitě tam padnou ještě lepší epiky. Naštěstí, ohnivá plamena hůl, naštěstí 620. Budu si sbírat zbraně, mám nápad, budu si sbírat zbraně. Doufám, že vám ještě nějaký napadej. Tak, stínokodýl, nebo jak se jmenoval, ale už level up budu mít za chvilku, jen tak. Pecka, level 102. Hruzokrálík, padl. Hrdložes. Tak pojď. Epic na 300, ty, ale ten je celkem v po... O, ne, není. Není, tak ho prodám. Ale už celkem cítím, že... Oh, 69 hů jsme měli. If you know what I mean. Je, kosa! Kosa!
Divo nejlepší. Dáme panovám na kosu. Tak si nechám, ty vol. Tu kosu si nechám, to je bomba. Brním naštěstí. Nevyužiju, ale pro ty jo, expim, dějte se jak expim. Jede to rychle, ty jo. Yes! Epic na všechno, 102. Nevím, jestli ho využiju, ale ne, asi ne. Prodám ho, selnu ho hezky. A vylepšíme si intku. To pojedeme, ale teďkom dlouho budeme zlepšovat. Zatím mě to baví, já se to celkem užívám, tady tenhle tohleto video. Se můžu ještě vyspat, tyjo, bo jsem nespal skoro vůbec. Když ještě můžu vyspat, než to doklikám, tak tady lehnu na stůl a půjdu. No, už to bude. Yes, hotovo. Tak, jdeme dál. Chastivá kobra. To je už to trošinku větší levely, takže tady už nás to XP pěkně. Za chvilku level 103, budeme. Rvoucí raptor, tak pojď. Oh shit, level 103. Tak, tady nám padla kapucína. Zelený rex, taky padl. Ta, teď to XP už nevidí, že už máme skoro půlku levelu. Co banditesaurus, jsem level 100 už. To už to bude trošinku, to už to bude tuší. Už to bude těšinku těžší. Oh, ale padl, level 108 už dokonce tady už je. No Kriste pane. Oh, padla, yes, level 104. To je bomba tohle, to fakt. Oh, a teď už skoro, jsme už měli skoro problém ho sundat. Budu si asi trošinku muset vylepšit už ty, už aj to, aj staty. No, král saur, doufám, že padne. Pojď. Oh. Bože. Pojď, padni. Tak zkusíme si mezi ním dát tady třeba zamořený strom. Ten padne. Hulka a mám, což je epic, škoda. Kolik jsme toho sundali? Už máme dáň a pane, už jsme sundali 50 podzemek. Ve 12 minutách 50 podzemek. Steklý vlk, to bude 104, pěkný. Slizohrud, 106, ten padne. Level 105! Zelenkavý gremlin, to bude kolik? 118. Nebo jak ještě mohli jít dolů. Yes! Padl! Už je to ale těžký, už je to fakt o kouličky. Už to jede. Pojď Kralosaurus, už bys mohl jít, ne? Šmejde. Tak tady máme nakaženého medvěda prtníka. 124, no. Přesuneme se tady na ohnivého štíra. 112, ten by taky měl padnout. Jo, kosa! Máme lepší kosu. Když tam má, tenhle má menší kritik, ale zase lepší damage. Když si ji dáme, pecka. Tak, ohnivý bazilišík. Padl také. A co je ty, ty padneš nebo ne? To je 132, ale to bude těžší. Ten ještě by měl jít lávohrud, 106 level. Ty taky. Jo, roba na 300 ty! Fidgetová roba, ta je dobrá, ta je hodně dobrá. Tu si ji nechám na sobě. Co to tam, ty jsi kolik level, 134? Ty bys měl jít, ale ty. Ty šmejdy. Kritik. Pojď. Shit. Tak Kralosaurus, to je 130 jenom, no ten už by měl jít taky. A teď tam padne nějaký luxusní epic úplně a ten si dáme a sem dáme pak všechny podzemka. Yes! Epic na všechno. A ten je špatný, ten si nebudu dávat, protože tady mám o 27 lepší staty. To prodám. Tak tady máme ty hulky, ještě tady tohle teda ty 4. Čekujte to, to je pecka tohleto.
Co, nakažený medvěd brtník, to je 124, kdo bych měl určitě sundat už. No, vidíte, jak to jde. Tak, lakotný gremlin, to taky půjde. Pojď. Yes! Bažorost. 136. Oh, shit. Pojď. Yes, pěkně, když teď padne, teď padne. Yes! Pěkně, level 108. Teď ten drak tam, ten by taky měl jít. Tak ale, pojď. Hajzli. Kritik. Oh shit. Kritik. Kritik. Yes! Skoro bylo 109. To je 138 pekelný kyklop. Tvar. To bylo škaredé. Kdybych chytnul, kolik je ten jety? 132, jak tam půjde, ten už teďkom půjde. Ještě toho jetyho si dáme. Oh shit. Yes! Level 109! Černý fantom, to je 140, no tak ty nevím, hochu, jak ty půjdeš. No. Pojď. Ty už jste celkem onerví. Už máme 12 hub, tak s tou budeme muset nějak vyhospodařit. 144. 10 hub už jenom. 144. Ty jsi kolik? Pekelný kyklope. Ty jsi 138. Tak tady budeme zkoušet kyklopa, no. Oh, ne. Poslední 8 hub. To, co mám, tak to narvu do síly. Možná ho přemůžu, jakoby budu mít větší obranu proti němu. Je to možný. To je hruza, to klikání. Tak budu to muset naklikat, ale v tom videu, a to nechám všechno do videa, nebudu nic stříhat. Nebo že bych to třeba držel, nebude to, ne, to nejde držet. No už se to zvyšuje, ale ta cena za ten stát, takže už to za chvilku bude třeba liter a bude to rychleji. Tak. No, a zbytek dám do výdrže. Tak a jdeme na něho. Na těch 6 hub ještě, kdyby se dali do oči klopa. Yes! Oh, ale nedal nám to level up, no škoda, ohnivý element, ale kolikátka, 142. No ale je to Mark, ten by měl jít, protože mám větší inteligence než on. Ale výdrž mám menší. Ty... Yes! Oh shit! Na všechno! Kurde, ale level 110. No, v podstatě ona je celkem v pohodě a ještě bych s tím mohl snad toho gremlina. Pokříž dosáhl 110. úrovni. To je obrat nějak. On by šel taky. No, na ty dvě houby ho ještě zkusíme. Oh. Ježišmarja! Kdy mě nekrytl, šmejt. Teď ho možná ještě dáme. Pojď. Last houba. OK, dámy a pánové, tady tohle všechno, co jsme sundali. Tady tohle nám tam zbylo, můžeme to třeba dodělat v nějakým jiným videu. A já vám teda chci velice moc ještě poděkovat za 40 000 odběratelů. Doufám, že se vám tenhle speciál líbil. Bylo to vlastně takový jediný něco takového ze Shakea, co mi napadlo a bylo by to možná trošku záživný a zábavný. Já jsem se teda dost bavil, nevím jak vy. To už mi napište do komentářů a já se s vámi teda loučím u tohohle videa. Doufám, že i příště za třeba 50 zběratelů se tady sejdeme u nějakého speciálu, až to bude hodně brzký době. Jak říkám teda, prostě
já tvořím obsah a vy z něho děláte to, co to je, že to má sledovanost a je to prostě tam, kde to je. Já vám teda moc děkuju a i za zhlédnutí, za všechno, snažím se vám prostě nějak to vracet tím, že si dobím houby a dělám z toho videa, utrácím houby. Já vám teda ještě jednou moc děkuju a mějte se krásně, snad vám tento 20-minutový díl stačil a mějte se hezky. Čus!